Svitek 4. Jsem největší div přírody. Od počátku věků se nenašel žádný jiný člověk, který by měl mou mysl, srdce, zrak, sluch, ruce, vlasy či ústa. Nikdo z těch, kdo žili dnes, žijí dnes nebo se narodí zítra, nemůže chodit, mluvit, pohybovat se a myslet zcela stejně jako já. Všichni lidé jsou mí bratři, ale od každého z nich se liším. Jsem jedinečná bytost. Jsem největší div přírody. Ačkoliv náležím do živočišné říše, neuspokojí mne samo o sobě to, co je odměnou pro živočichy. Plane ve mně oheň zanechaný nesčetnými pokoleními, jehož žár neustále provokuje mého ducha, aby byl lepším, než jsem. A já budu. Rozdmíchám ten plamen nespokojenosti a budu hlásat světu svou jedinečnost. Nikdo nedokáže napodobit tahy mého štětce, vrypy mého dláta, ani můj rukopis, nikdo nemůže splodit mé dítě a popravdě ani nedokáže obchodovat přesně tím způsobem jako já. Od nynějška budu této odlišnosti využívat, neboť je to klad, který je potřeba co nejplněji podpořit. Jsem největší div přírody. Nebudu již více podnikat marné pokusy napodobovat druhé. Místo toho vystavím na tržišti na odiv svou jedinečnost. Budu ji veřejně hlásat, ano, dokonce prodávat. Nyní začnu zdůrazňovat to, v čem se liším, a skrývat, v čem jsem stejný. A tutéž zásadu vztáhnu i na zboží, které prodávám. Obchodník i zboží, kteří se od svého okolí odlišují, se svou odlišností pyšní. Jsem jedinečné dílo přírody. Jsem výjimečný a výjimečnost se cení. Mám tedy velkou cenu. Jsem konečným plodem tisíciletého vývoje a jsem proto duševně i tělesně lépe vybaven, než byli všichni císařové a mudrci přede mnou. Pokud však své schopnosti mysl, srdce a tělo nebudu dobře používat, ustrnou, schníjí a odumřou. Mé možnosti a schopnosti jsou bez hranic. Zaměstnávám jen malý díl mozku. Ohýbám pouze nepatrnou část svalů. Své včerejší úspěchy mohu 100násobně i vícekrát zvětšit a počínaje dneškem tak budu činit. Již nikdy se nespokojím se včerejšími úspěchy, ani nebudu vychutnávat sebechválu za konání, které je ve skutečnosti příliš nepatrné, než aby se k němu člověk vůbec přiznával. Mohu dosáhnout mnohem více, než jsem dosáhl. A také to dělám. Proč by měl zázrak, z něhož jsem se zrodil, okamžikem mého narození skončit? Proč bych jej neměl rozšířit na své dnešní skutky? Jsem největší div přírody. Nejsem na tomto světě náhodou. Jsem zde za jistým účelem a tím je vyrůst do velikosti hory, ne se zmenšit jako zrnko písku. Budu se nadále snažit ze všech sil, abych se stal tou nejvyšší horou ze všech a budu přepínat své schopnosti, dokud nezačnou křičet osmilování. Zvětším své znalosti o lidském rodu, o sobě samém a o zboží, které prodávám, a mé obchody se znásobí. Naučím se, vylepším a vycizeluji slova, která pronáším při prodeji, protože to je základ, na němž postavím svou životní dráhu. A nikdy nezapomenu, že mnozí dosáhli velkého bohatství a úspěchu s jediným proslovem obchodníka, který ovšem skvěle ovládali. Budu se také neustále snažit vylepšit své způsoby a vystupování, protože právě to je cukrátko, které každého vábí. Jsem největší div přírody. Všechnu energii soustředím na úkoly okamžiku a mé konání mi pomůže zapomenout na vše ostatní. Domácí starosti nechám doma. Na tržišti nebudu přemýšlet o rodině, protože by to zamlžilo mé myšlenky. Obchodní starosti zase zanechám na tržišti a doma nebudu myslet na své povolání, protože by to dusilo mou lásku. Na tržišti není místo pro rodinu a doma není místo pro práci. Rodinu a práci navzájem rozloučím a tak zůstanu ženatý s oběma.
Musí zůstat odděleny, jinak zničí mou životní dráhu. Takový je letitý paradox. Jsem největší div přírody. Dostal jsem zrak, abych viděl, a mysl, abych přemýšlel. A nyní znám velké tajemství života, protože když si konečně uvědomuji, že za všemi mými starostmi, skleslostí a úzkostí se ve skutečnosti skrývá veliká příležitost. Víckrát se nenechám šidit jejich rouchem, protože se mi otevřely oči. Můj zrak pronikne jejich šatem, neoklamu mne. Jsem největší div přírody. Žádná šelma, rostlina, vítr, déšť, skála ani jezero nevznikly jako já, neboť jsem byl počat v lásce a přišel na svět s určitým cílem. V minulosti jsem si tuto pravdu neuvědomoval, ale od nynějška bude utvářet můj život a povede jej. Jsem největší div přírody. Příroda nezná porážku. Nakonec zvítězí a tak tomu bude i se mnou. A po každém vítězství se další boj stane jednodušším. Zvítězím a bude ze mne velký obchodník, protože jsem jedinečný. Jsem největší div přírody.